paní domácí ví přesně, co chce. Chce si konečně užívat tu zahradku, chce se posadit na terasu po 15 rokoch v takom novom šatě. Starší jezírko a skalka. Skalka se nepodarila. Si zaslouží renovaci. Nějaké pokusy tu boli, ale nemá to ten šmrc, který vy bežně robíváte. Nová zahrada. V sobotu v 18 hodin na Joy Family.